Ve stísněném bytě na okraji města žila mladá žena, Anna. Každou noc slyšela tiché zvuky, jako by se něco škrábalo na stěnách. Připisovala to své přenané představivosti, dokud jedné noci neotevřela oči a uviděla stín na zdi, který se zdál pohybovat sám. Skamenělá hrůzou se snažila stělesnit ten strašidelný tvar. Když se odvážila zhasnout světlo, stín zmizel. Nad ránem se pokusila najít vysvětlení, ale marně. Následující noc se stín vrátil, tentokrát blíže posteli. Anna cítila chlad kolem sebe, zatímco stín pomalu nabýval na síle. Zoufalá se rozhodla oslovit místního kněze, který vysvětlil, že musí konfrontovat svoje nejhlubší strachy. Srdce jí bušilo jako o závod, když se postavila tváří v tvář stínu. Najednou se stín rozplynul do tmy a Anna zjistila, že její vlastní strach před osamělostí a zapomenutím vytvořil toho temného společníka. Uvědomila si, že skutečný duch, který ji